připravený je Kubík, Julinka, Lily a Bramburka Adelka. Tak jste připravený, brambory? Jo! Tak ke startu pozor, teď! Skvěle. Tak kdo vyhrál? Kdo? Všichni se přihlašte, všichni jste krásně skákali, takže všichni jsou vítězové, je to tak? Ještě chceš skákat, tak jdeme. Tak, dobře, jdem na to, jo? Už jsou brambory v pytli? Lilinko, ty se tam vejdeš celá, vy? Schovejte se, bramborky, do pytle. Jú, to je skvělý, šikulky. Tak, a teď jdeme závodit. Ke startu, pozor, teď. Výborně.